Ahoj děti, podíváme se na stranu 16, na úvodní žlutý rámeček. Je nadepsaný vzájemná poloha přímky a kružnice. Vidím zde tři možnosti, půjdeme si je blíže ukázat sem do té animace. Takže vzájemná poloha přímky a kružnice. No a teď ty tři možnosti. Takže nejdříve přímka N se kružnice K nedotýká ani neprotíná takže to může vypadat jak? Takže kružnice K se středem S hm, a ta přímka N je narýsovaná úplně mimo, tak, aby se nedotýkala a neprotínala. Přímka N se kružnice K dotýká. Aha, tak počkat, tak na to si teda počkám, jak to bude vypadat. Co to znamená dotýkání. Jo, aha, těsně takhle vedle. Ne vedle, ale tak, že tady se v jednom bodě dotýkají. Mhm, tak to je druhá možnost. Přímka N protíná kružnici K v bodech K a L. Body K a L nazýváme průsečíky kružnice a přímky. Takže opět kružnice K se středem S a teď mh, přímka N protíná tu kružnici a tady ty dva body jsou průsečíky kružnice a přímky v našem případě nazvané bod K a bod L. Tak, teď ty tři možnosti ještě jednou. Vzájemná poloha přímky a kružnice, takže to může být buď se vůbec nedotýkají, nemají žádný společný bod, nebo mají jeden společný bod, to, když se dotýkají, anebo mají dva společné body, když e, přímka kružnici protíná. Tak fajn, představili jsme si vzájemnou polohu přímky a kružnice.